večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ani nevíte, milí přátelé, jak jsem šťastný, že tu nestojím jako soupeř Vladimíra Menšíka. Předem prohrané bitvy totiž se nemají vůbec podstupovat. Já tu nejsem ani za něj, ani místo něho. Já jsem tu vlastně tak nějak spíš pro něj. Já jsem tu proto, abychom v tento den o Silvestra, kdy nejvíc pociťujeme, jak nám chybí jeho humor, jeho dobré srdce, abychom si ho znovu připomněli, vzpomněli na něj a potěšili se něčím z toho, čím nás obšťastňoval. O Vladimírovi Menšíkovi toho bylo řečeno strašně moc a já si troufám k tomu ještě připojit, že to bylo, on byl poslední číslo komika a první číslo přírodního úkazu, protože jeho energie byla nezničitelná. Představte si motorku, která běží, vyvindáte klíček, vypnete zapalování, zavřete benzín, vytrhnete kabely a ona pořád bublá, jo? Takže tak, tohle byl Vladimír se svým humorem. A, třeba já jsem jednou byl svědkem toho, točil se Silvestr, on byla scénka, ve které hrál on a Kostelka, on hrál nějakého hosta, který přijde do horské boudy, vyjde takhle dveřma do té boudy, má si odložit kožich a papachu, jít ke stolu a tam má něco poobědat a režisér Podskalský mu říkal, Vladimíre, prosím tě, ta cesta, ta doba je hrozně dlouhá, než ty tohle, než si sedneš k tomu stolu, říkej tam něco, vymysli si něco. On říkal, dobře, dobře, hned jsem tam. Tak vešel, vešel těma dveřma a říkal, tam venku je hotová čina. Neříkej čina. Proč je čina? No čina, čina, to neříkej to. A, dobře, tak no, dobře, zase se vrátil. Tam venku je hotová Sibérie, ale neříkej Sibérie. Aha, Sibérie, dobře, dobře, tak já ještě jednou zkusím, dobře. Tam venku je úplně hnědý nebe, to snad budou padat sračky. Vladimíre, to stojí moc peněz, to filmování. Nech těch blbostí už a vzpamatuj se, ještě jednou, naposledy. Máme něco proti vlkům? Hergot, já mám hlad jako vlk. Vrcholem jeho nezastavitelnosti je ta příhoda s Jiřinou Bohdalovou, ale to asi všichni znáte, že jo, jak spolu někde byli, někde v tom poli, že jo, on jim vyprávěl vždycky něco humorného, ona se smála, že nemohla hrát, taky tam byl tam režisér Podskalský a říkal, Hergot, já už tě to nechám zaplatit, Láďo, nech těch blbostí. A on jí zase něco řekl a ona tak jako si trošičku ucvrnkla, tak jí museli přežehlit. A ta Jiřina říkala, ty blbče, já už nikdy v životě se ti nebudu smát, takhle blbej, takový blbosti dělat, nikdy už se nezasměju. Kamera, jede klap, máš tam ještě trošku moče? Máš. Já bych jenom pro srovnání třeba vám připomněl humor Karla Hegera, který byl rovněž milovník dobré legrace, ale trochu jinak. To se točil nějaký film v průjezdu železářství Úrota v Praze a byla pauza a za vlastníkem Haškem, který v té scéně hrál s panem Hegerem, přišla jeho žena s malým dítětem a se psem. To dítě se dalo do pláče, pejsek začal štěkat, pan Heger říká, pane kolego, nemohlo by to dítě a ten pes být méně hlučný? To jako myslíte, abych je poslal pryč? No, kdyby to šlo. Tak on je vyvedl z toho průjezdu a říká, mistře, vy nemáte rád psy, že ne? Ne. A vy nemáte rád ani děti? Ne. A máte vůbec něco rád? Mám. A co? Sladký. To je jenom pro srovnání, protože Vladimír Menšík proto, aby potěšil své přátele, své obdivovatele, byl ochotný dokonce riskovat život.
Za dob jeho studií v Brně na JAMU tenkrát probíhala taková studijní mise studentů brněnské JAMU, kteří se pokoušeli pomocí alkoholu dosáhnout rozvoje svých uměleckých dovedností. Ostatně o to se pokouší každá umělecká generace. A tenkrát to vynikal Luboš Černík, který se později potom stal význačným českým divadelníkem. Čili jestli chtěl Vladimír Menčík získat v čele, teda zůstat v čele toho pelotonu, tak musel přidat. A on si skutečně, on si věděl rady. Objevil takovou zvláštní metodu, prosím vás, nikdo to neopakujte, až vám řeknu, co šlo. Objevil takovou zvláštní metodu, že pojídal žárovky. Protože byl nemajetný, měl málo peněz, že jo, žízeň byla veliká, tak on vymyslel takovou metodu, že stačilo si opatřit žárovku, přijít do hospody, tam si vytipovat nějakého movitějšího hosta a nabídnout mu sázku o to, že když já sním tuto skleněnou žárovku, vy zaplatíte pro nás studenty metr piva. To se většinou podařilo. Vladimír Menčík prázdným pulitrem zabalil si tu žárovku do kapesníku, nikdo to neskoušejte. Pulitrem ji rozbil, vyndal z toho ty drátky, ty kovové součásti a to skleněný si nasypal do úst, rozkousal to a zaplitl. Vždycky se mu to podařilo, vždycky vyhrál metr pět. Jednou přišel do školy a začal vykašlávat krev. Tak zavolali doktory, že zřejmě tuberkulóza nebo něco podobného. Ovšem zjistilo se, že to není tuberkulóza, ale že to je takové drobné poranění. Jeho třídní profesor, Pásek Milan, že ho řekl, tak to je konec, tím to končí a Menčík půjde ze školy. Těch skandálů už s ním bylo dost. A zase svazácká organizace se zaštítila za milého Vladimíra, že ne, že je milej a že je strašně talentovaná, že by to byla škoda pro český divadlo. A tak ho tedy přinutili k tomu, aby svatosvatě před stranickou schůzí na té škole slíbil, že už to nikdy neudělá. A Vladimír plakal skutečné slzy. Děkuji vám, soudruzi. Že jste ve mě vložili důvěru. Je to ode mě hanebné, že vám kazím vaše studijní výsledky. A já vám tady slibuju svatosvatě, soudruzi, že už toho alkoholu nechám, že už se toho ani nedotknu. A ty žárovky už taky nebudu jíst. Jedině 40, proč je ty 200 přece jenom dusej. A teď vám povím historku, kterou nade všechno miluju. Jeho manželka s dětma odjela, on zůstal doma sám, lehl si do vany, dal si tam horkou vodu, bubliny až po krk a tak jako, říkal, když je mi tak zvenku teploučko, tak si dal polárkový dort, snědl ho, udělal si takový příjemný milie a pak si říkal, Harko, když jsem doma sám, co kdybych skočil do smokingu a vyrazil trošku do světa. Tak se navoněl, skočil do smokingu, vyrazil tenkrát do televizního klubu na nábřeží, to je v tom místě, odkud se fotografují Hradčany, že? Tam, kde je to panorama. A přijel tam taxíkem, zaplatil taxikáři, tam jsou asi 4 schody nahoru, vystoupil na jeden schod, na druhý, na třetí, na čtvrtý, vzal za kliku, zakop o ten poslední a pustil to do kalhot. Ten polárkovej dort. Pustil tu kliku, otočil se a šel na nábřeží. Půlky pevně semknutý. Teď věděl, že do taxíku nemůže a že ho čeká cesta pěšky z nábřeží až na sídliště Lhotka. Byl ve smokingu odpoledne, že jo? Takže lidé na něj volali, snažili se k němu běhat a on jim říkal, nechoďte ke mně, my filmujeme. Nepřibližujte se, zkazíte nám záběr. A takhle vlastně tímhle způsobem došel až na tu Lhotku, strhal ze sebe ten smoking, vlezl si do vany a když tak ležel v těch bublinách, tak říkal, ta představa,
že ležím v bublinách a je odpoledne. A někdo za mnou přijde a řekne, Láďo, nechtěl by si skočit do smokingu na voněce, jet na nábřeží a tam se podělat před Hradčanama? Já bych si myslel, že je to blázen a ono to jde. Byla nějaká premiéra v realistickém divadle Zdeňka Nejedlého a kolega Hašek s kolegou Klapkou se dali do sebe, jako že si dají do nosu a začali se skutečně prát někde na tom parketu. Vladimír Menšík mezi ně skočil a říkal, nechte to, nebo uvidíte, co udělám, nech to, nesajnaj, ty na ně taky nesaj, ty pojď sem, tady si seděli, ty sedni sem, chcete vidět, co udělám, koukej se tam, ty se koukej tam. A ticho. Rkot. Ještě jste toho nechali. Já vůbec nevěděl, co bych udělal. Byl něžný, křehký a jemný. Já jsem ho měl velice rád i za to, že mě vlastně tak trošku vychovával, trošku mě pěstoval a kultivoval. Třeba řadu knížek jsem četl s jeho rukou podaných. Vzpomínám si na knížku Hitlerovo panství. Já se divím, ona byla tenkrát na Indexu přísně střežená, skutečně za to snad možná byl i kriminál. Takže my jsme s největší obezřetností jsme si tu knihu předávali v hostivarských ateliérech. On tam nějakou šatnu se skleněnýma dveřma, vedl mě tam, říkal, vem si tašku nenápadně, jako tohle, to povídej si něco a tohle. Teď jsme šli, on otevřel ty skleněné dveře a najednou jsme stuhli oba dva, protože tam na kanapíčku ležela mladička ošetřovatelka, kterou mu půjčili z nemocnice, aby mu dávala ty injekce. A spala, zřejmě byla ponoční. A jak tak ležela, dělala si pohodlí, tak prostě ty kolínka tak nějak měla... On ty... No prostě celý ten oltáříček se nám takhle jako rozprostřel. A ty kalhotky skoro vůbec nic neskrývaly. Tak jsme si tak v duchu, každý řekli tu modlitbičku nějakou. A ty jsme po špičkách šli. Tu knížku jsme předali z jedné tašky do druhé, zase jsme po špičkách vyšli z té šatny. On zavírá potichu ty dveře a říká, člověče, viď, to je krása. Bej tak v jejím věku. Tak zabuším na ty skleněné dveře, rukou ne, samozřejmě. Vtrhnu dovnitř, že ona by se lekla. Ježišmarja. Ale dneska zaťukej flanelem. Já Vladimíra Menšíka jako učitele vzývám a strašně mě mrzí, že on vlastně nikdy neučil. Škoda. Ale já bych vám tak jenom tak pro vaši orientaci jednu lekci, kterou jsem dostal já a Viktor Price ohledně manželského života a v podstatě nevěry, že jo? Protože on se tak na nás podíval a říkal, kluci, kolik vám let? Kolem 40, že jo? No to má chlap největší představivost. Já jsem ještě ve 40 jsem jezdil tramvají jenom, dneska už jezdím autem s odpadkama. A tenkrát na nejkratší stanici v Praze mezi Otakarkou a Synkovým náměstím jsem si dělal takový skóre, skoro bych si to neuměl představit. A já to měl pořád s nulou. A jsem tam potom uviděl takovou babičku nějakou, takový měla zhrnutý punčochy, kecky, ošklivý. Tak se tak soudala a říkám, s tobou bych si to teda neuměl představit. A ona tam našla snad v popelnici chleba se šunkou nebo tak. Tak si nějak veselé poskočila a říkala, a víš, že bych si to uměl představit i s tebou, Čiberko? Paní maskérka, která nás líčila, se do něj pustila, teda, že se nestydíte, pane Menšíku, tohle byste před svou ženou taky povídal, takovýhle věci, takovýhle sprostěhany, to byste taky řekl před svojí Olínkou? Ne, ježíš, ne, kluci, ne. Doma nic takového, ne, doma všechno zatlučte, to nesmíte, pro ten hezký vztah v té rodině všechno zatlukat. Třeba kdyby někdo třeba napsal mý ženě, že jsem někde měl s někým poměr, já to zatluču, řeknu, Olinko, to je tím, že nám závidí náš krásný vztah.
abych to zapřel. Kdyby mě vyfotili, jak to dělám, žena by s tím přišla, aby řekla, Olinko, ne, to jsou zlí lidi, kteří nepřejou našemu hezkému vztahu. Víš, co dneska dokáže fotomontáž? Podívej se, to přece nejsem já. Zatlouk bych to. Dokonce, i kdyby mě žena chytla infragranty, jak to dělám, já to zapřu. Jak to uděláš? No, tak jako to probíhá, jo, vchází Olinka a já najednou dělám, Ježíši Kriste, člověk si tady na chvilku omdlí a oni ho slíknou do nástrče, pojď úplně na tou cizí ženskou, dovolte paní, legitimujte se, já vás vůbec neznám. Moje žena by řekla, ale vidíš, jsi se na ní pohyboval. A vidíš to? A vidíš to, Olinko? To je ten důkaz, že lidi nepřejou našemu hezkému vztahu. Že chtějí mezi nás vrazit klín. Nejenom, že mě omámili, nejenom, že mě slíkli, nejenom, že mě strčili tady do postele s nějakou cizí nahatou ženskou. Oni mě ještě rozkejvali. No, víte, po takovýhle historkách už je těžko něco říkat, ale já bych se pokusil jen tak vám tady maličko naznačit, jestli jsem byl dobrým žákem, totiž jestli jsem se naučil alespoň trošku od Vladimíra Menšíka nevidět sebe moc dramaticky a umět si dělat legraci především sám ze sebe. Mým kamarádem byl Vašek Kovařík. Určitě ho znáte z jasného filmu, takový obr dvoumetrový chlap, který měl jenom jednu nohu, ruce jako lopaty, úhelky. Taková gorila to byla. A když jsme se seznamovali poprvé, tak on říkal, poslechněte, pane Postránecí, já jsem už teda zažil hodně malířů, kteří přišli v ruce a naučili se malovat nohama nebo hubou. Ale v životě jsem neviděl herce, který by měl místo očí jizvy. S Vladimírem Menšíkem jsem hrál strašně rád. Jednou jsme spolu hráli v takové mikrokomedii televizní, která se jmenovala Štafle. Hrála tam jeho partnerku, hrála Jiřina Bohdalová a moji partnerku hrála Jarka Obermajerová. To bylo o tom, že prostě v předsíni spadnou štafle a spadnou tak, že znemožňují dveřím z jedné místnosti a z druhé místnosti, aby se otevřely do té předsíně. Takže v jedné místnosti zůstanou uvězněny ženský a v druhý chlapi a celý se to odehrává takhle z místnosti do místnosti. No, já vás upozorňuji, že jsem text uměl perfektně, ale nebyl mi vůbec zapotřebí, protože Vladimír improvizoval a nepustil mě ke slovu. Já už byl tak zoufalý a odbouraný, jo, že jsem, a naštěstí v té naší místnosti byl tác s chlebíčkama, tak já jsem to celý řešil tím, že jsem si nacpal do huby ty chlebíčky, a jsem, že, takže jsem mu ani neodpovídal, a on si stačil sám. Lidi za kamerou se prohýbali smíchy a najednou, já už jsem si myslel, to je konec, to musí někdo zastavit, protože takhle už to nejde hrát, a, tak ten Vladimír začal tleskat, tak jsem si říkal, no konečně stop, ale ne, on hrál dál. A volá do těch zavřených dveří, jako na tu svoji ženu. Volá, nemyslí si, že to je sebeuspokojením, že si tleskám sebeuspokojením. Ne, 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 ne. Já jsem otevřel almaru a teď se tady potýkám s tím mrakem molů, co z toho, z té almaru. A Vladimíre, to, co slyšíš, to není sebeuspokojení. To nejsou moly v Nové Radnici, to je poděkování. Poděkování za to, že tvoje medicína stále ještě léčí, že nevyvětrala, že nevyčpěla, že pořád je lidem příjemná a milá a že vždycky po ní rádi sáhnou. Já bych ještě využil téhle příležitosti, když jsme na sklonku jednoho milénia a na začátku druhého a popřál nám všem celé téhle zemi, abychom ten dar humoru, který měl Vladimír Menšík, měli všichni. Abychom byli všichni stejní jako Vladimír Menšík, jenom s tím, že bychom ženským povolili, aby měli prsa.